Dobrý den, paní Daubnerová. Já jsem vás požádal vlastně o schůzku, abych jednak si přiblížil vaši činnost, kdy jste vy vedoucí odboru správních činností a pod vás vlastně spatří oddělení přestupkové. A protože s tímto oddělením mám dobré, špatné zkušenosti, tak a protože soud mě tam ještě nějaké věci nejasné, tak jsem chtěl jít vlastně za vámi, abychom si ty věci upřesnili, protože já předpokládám, že máme oba dva zájem na tom, aby v této republice platili zákony a platili pro všechny stejně. No, takhle, přicházíte v nějakém konkrétním případě? Ne, nebudeme se bavit o konkrétní věci. Ne, v žádném případě, ne. Přicházíte jako občan zeptat se na některé činnosti mého odboru. Ano, přesně tak. Takže pod vás patřil vlastně v rámci organizace magistrátu města Olomouce i oddělení přestupkové a tam potom došlo ke změně její náplně. Bylo to v květnu 2020, ale to vám potom jako vlastně ukážu ten dodatek, abyste si to připomněla. Jo? Tam došlo vlastně k rozšíření vašich pravomocí. Takže jenom, jestli byste mě mohla říct, co je účelem vlastně toho oddělení přestupkového, kterým vy jste jako nadřízená vlastně jako odbor. Tak přestupkové oddělení náplň konkrétního činnosti je v organizačním řádu, v náplni činnosti odboru, tak jak jste říkal, vykonává přenesenou působnost, to znamená, že vykonává státní správu, která byla přenesena na jednotlivé obecní úřady. A přestupkové oddělení především se zabývá samozřejmě projednáváním a rozhodováním ve věcech přestupků, tak jak už naznačuje ten jeho název. Takže vykonává tady tuto přenesenou působnost v oblasti přestupkového řízení. Podle jednotlivých, samozřejmě zvláštních zákonů, protože jednak existuje zákon o odpovědnosti za přestupky, zákon o některých přestupcích, ale pak jednotlivé skutkové podstaty přestupků jsou v různých zvláštních zákonech a podle toho, jak naše Rada města Olomouce má pravomoc rozhodnout, kdo, co bude na tom úřadě, že jo, příslušný k projednání, tak vykonává samozřejmě ještě přestupkové řízení podle zvláštních zákonů. Já jsem si tady vlastně vytiskl oddělení přestupkové, jenom aby to zákon vlastně se řídí. Je tam uvedena právní úprava. Je tam 500/2004, 250/2016, 251/2016, 520/2005. Jo, to je jenom takový krátký výčet vlastně těch zákonů, kterými se vlastně to oddělení jako řídí při projednávání vlastně těch přestupků. No, ale samozřejmě existuje celá řada dalších zákonů, kromě toho zákona o některých přestupcích, on se taky jmenuje zákon o některých přestupcích, takže předpokládá, že celá řada skutkových podstat těch přestupků je v jiných právních normách. No a tato činnost vlastně byla od roku 2020 rozšířena. Já bych vám to dal k nahlédnutí vlastně změnu organizačního řádu, kdy byla rozšířena její pravomoc ještě projednávat přestupky v rámci krizového zákona 240/2004. Ano, to je tak. Protože vy jste autorka vlastně i té změny navrhované, nebo je to aspoň uvedeno vpředu? Ne, to nejsem. Ne, dovolím, já se podívám. Pokud se týká organizačních změn, které probíhají tady na magistrátu, tak je obvykle zpracovává odbor kanceláře tajemníka, oddělení personální a právní, které také zpracovalo tento návrh, předložil ho radě města pan tajemník. Uh-huh. Jako tak to bývá při všech organizačních změnách, to není jako, jako je postup. Ano, ale ono vlastně třeba ten zákon 240 vznikl v roce 2000, po celou dobu vlastně různých nouzových stavů vlastně tyto přestupky projednával odbor obrany. Odbor ochrany. Jo, jo. A najednou prostě v roce 2000. Došlo k té změně. No, jestli je vám známo jako vlastně důvod té změny, toho organizačního? Tak asi, jestli se nepletu, tak že existoval v té době nouzový stav, který sebou nesl to, že prostě docházelo k nějakým skutkovým páchání přestupku nebo podezřením spáchání přestupku a odbor ochrany byl v době nouzového stavu vytížen jinými svými činnostmi. Jako to se domnívám já a myslím si, že takhle je to nějak i uvedeno v té důvodové zprávě,
která vlastně byla připojena k tomu materiálu do rady, která to rozhodla. Jako v tom, jako nevím, co v tom hledat jako jiného. Já vám jenom ten stejný organizační, ta změna, ta má dvě změny. To znamená, přidává odboru ochrany nějakou práci a odebírá odboru ochrany. A to přidává, je tady napsáno, rozhodování o uzavírání kupních smluv, kdy předmětem je prodej ochranných zdravotních pomůcek a dezinfekci a je pověřen podepisováním těchto kupních smluv, jejich dodatků a jiných písemností k těmto kupním smluva. Plus jsem se dozvěděl, že vlastně i ten odbor ochrany rozvážel ty ochranné pomůcky, léky nebo já nevím co. Mně úplně nepřipadne, jako by řekl, správný, protože toto mají, jak bych řekl, zajišťovat vlastně krizové štáby, tady tu distribuci a tak dále, nikoliv odbor ochrany. To těžko můžu vyjádřit. Nemám, to jako nejsou jako, známy prostě ty okolnosti. Vůbec, jo. Ne, ne. Takhle, tou změnou, co se u vás událo? To znamená, odbor ochrany vám předal všechny přestupky, které v té době projednával? Ano, to řízení probíhalo potom už u nás. I ty, který vlastně oni zahájili a... No tak tam, já nevím, kolik jich přesně teďkom zahájili, ale pokud tam byl, předpokládám, že to bylo příkazním řízením, takže byl vydán příkaz a pokud tam byl podán odpor a bylo to v době, kdy už jsme byli příslušní k projednání těch přestupků my, tak samozřejmě to řízení pokračovalo u nás. Uh-huh. A nevíte zhruba, kolik jich vám předali? Pokud v tom roce se 2020. týká předání, pokud... Nemám teď přesné číslo, ale myslím, že to bylo kolem 10-12 případů, co řešili oni ještě v příkazním řízení. Já stejně vás potom požádám, abyste mě, jestli byste mě potom podle zákona 106 vlastně vyjela spisové značky těch přestupků týkajících se ho krizového zákona, té 34, který vaše oddělení nebo oddělení přestupku vlastně projde. Jenom spisové značky. Spisové značky. Jestli to bude potom možné, ale to se potom, když tak... To určitě se napíšete, že jo, tu žádost podle 106. Jo. A je vám známo, kolik asi těchto přestupků dosud vaše oddělení projednávalo, to znamená dle toho krizového zákona podle paragrafu 34? Je mi to známo. Je to celkem, my jsme několik projednávalo, tam jde o to, kolik nám bylo oznámeno. Nebo oznámeno, jo, protože tak. Samozřejmě to projednání mohlo být vedeno různým způsobem, ale oznámeno podle toho zákona krizového, tam, kde my jsme byli příslušní jako přestupkové oddělení, tak bylo celkem 503 přestupků. 503 přestupků, 503 dle toho oznámení. Dle toho paragrafu 34 krizového zákona. No, v podstatě v oblasti krizového... Někde se to slučovalo s tím paragrafem 5, protože tam bylo ještě na poslechnutí výzvy, že jo, veřejného činitele, takže to se potom slučovalo jako v jedno řízení. Jo, ale souviselo to také s tím krizovým. Protože já jsem některé ty občany tam zastupoval toho přestupkového. To mi znám. Když je to vlastně třeba v tomto případě říkáte 500 lidí. 503. Ano. Ale pokud vím, tak ono se to projednávalo i v jiných městech a tak dále. To znamená, jak si vysvětlujete, že občané, jako bych řekl, úmyslně jako páchali vlastně toto přestupkové řízení? Proč jednak ohrožovali sebe, to znamená, že hrozilo, že budou že onemocní a zároveň vlastně se postavili vlastně proti té státní správě, řekli, že ty krizová opatření, které jsou nařízena, takže nebudou dodržovat. Prostě jestli v rámci těch přestupkových řízení už vám vyplynulo nějaké okolnosti, které by naznačovaly vlastně, proč ti občané to dělají. By mohla jedně spekulovat, to jsou domněnky, takže to určitě jako... Protože není možné... Nejsem příslušná vám odpovídat, co si myslím, jestli se domnívám, na základě čeho, nevím. Prostě my jsme dostali oznámení o podezření, že se občan dopustil přestupku a přestupkové oddělení, které bylo v té době příslušné, se tím případem zabývalo. A v rámci toho projednávání buď došlo k uznání viny toho člověka, či nikoliv. To je všechno.
Já vím, ale takové... Nemám poznatky žádné další jako z toho řízení. Nemám. Já jsem na tom ani účastna nebyla. Pokud jsem byla účastna toho řízení, tak až v té fázi, kdy byly namítány podjatosti proti vlastně těm oprávněným osobám, které patří pod moji tu bezprostřední podřízenost. No nejenom, jestli jste se nezamýšleli, protože... Nezamýšleli. To nepřísluší správním orgánu se zamýšlet. Správní orgán, přestupkové oddělení, obdrží oznámení o spáchání přestupku a tímto se zabývá. My nejsme o to, aby jsme zkoumali, proč k tomu došlo, co toho občana k tomu teda asi vedlo. Jako to jako opravdu jako nepřísluší se zamýšlet nad tady tímhletím. To ne. A komu to přísluší tady toto? No tak vy se tím zabýváte třeba. Ne, v rámci, já vím, ale třeba máme tady Bezpečnostní radu města. Jsme na odboru správních činností. Já vím, ale vy třeba ty poznatky z vaší činnosti. Když tak prosím, směřujte ke mně dotaz, který se týká toho odboru. Jo? Pokud se týká rady, bezpečnosti a podobně, nejsem kompetentní se k tomu vůbec vyjadřovat. Vůbec. Já vím, ale jestli neposkytujete informace někomu, protože někdo z toho musí dělat z těch přestupků nějakou analýzu. Ano, to znamená, tady... Z čeho tak soudíte? No tak přece není normální, aby tisíce lidí, v podstatě v rámci České republiky, nechtěli dodržovat nějaký zákonné opatření. Zkuste se zeptat někde na těch odpovědných místech. Já jenom, jestli vám to známo. Ne, mě to neznámo není. Skutečně mé oddělení pouze se zabývá projednáváním. A nikomu jste neposkytovali tyto informace? O počtu těch přestupků? Třeba po vás chtěl nějakou analýzu ohledně těch přestupků, to znamená... Analýzu, my nejsme oprávněni dělat, jako... Nám nepřísluší. Ne, vám ne, ale ten někoho, kdo analýzu. Třeba statistický úřad, nebo prostě určitě někdo. Určitě se dělala zpráva za celý magistrát o činnosti v době nouzového stavu, takže informace, které se týkaly z přestupkového oddělení, tak byly směřovány na odbor ochrany, který zpracoval tu komplexní zprávu, která určitě potom byla prezentována také na zastupitelstvu města Olomouce. Ale jinak... Směřovalo to k vedení města. Zastupitelům. Dobře. Jo, aby byli informováni o tom, jaké činnosti v době toho nouzového stavu to město vykonává. Ano, děkuji. Statistické údaje samozřejmě poskytujeme. Ano. Teď bych se vrátil zpátky k tomu vašemu počátku, kdy vám přešly ty kompetence z toho odboru ochrany. Jestli vy, když se to převzali, tady tohle toto, tak protože jste s těmi přestupky neměli zkušenosti, tak se bych chtěl zeptat, zda jste si nějakým způsobem dohodli s vedoucím toho odboru, aby vám pomáhal třeba v rámci posuzování těch přestupků ještě před třeba zahájením v průběhu, aby vám prostě pomohl vlastně s tou agendou, protože pro vás je to agenda nová, protože ta 240, ty přestupky, je tam široké spektrum, a vy vlastně, když jste úplně začínali, tak jste nemuseli mít ještě s tou oblastí zkušenosti. To znamená, zda jste si dohodli nějakým způsobem nějakou spolupráci, nějakou součinnost, že ty přestupky, které vlastně vám napadly teďka, takže budete muset konzultovat s tím odborem obrany. Při předání agendy proběhla informační schůzka. To je všechno. A nějaký přesnější, jako třeba, že aby s vámi jako vlastně spolupracovali třeba ohledně těch krizových opatření, zda potřebuje, že vy potřebujete do vysvětlení k tomu nebo něco takového? Ne. Ne. Pak bych se chtěl zeptat, pracovníci, kteří to dostali, to znamená, tam by měli to vyčlenění na tom oddělení přestupkovém speciální pracovníci, anebo to tam je normálně nápad, tak jak je to, jak ne, to všichni. Měli k tomu nějaké speciální školení, ne, zvýšení mají, odbornosti? Ne, oni mají povinnost splňovat kvalifikaci podle zákona o přestupcích a tu ti zaměstnanci splňují. Takže to, že ještě nějaká skutková podstata přestupku je v nějakém zvláštním zákoně, neznamená, že by oni museli jako na tuto speciální skutkovou podstatu proběhnout, projít nějakým speciálním vzděláváním. Jo? Tak jako prostě my nemáme žádný, jak je trestní zákoník, tak my nemáme jako zákoník přestupku. Jo? Je jenom zákon o některých přestupcích a další skutkové podstaty jsou v jednotlivých zvláštních zákonech.
Takže ani odbornou způsobilost v oblasti krizového řízení nemusí. Odbornou způsobilost by museli splňovat, pokud by neměli právnické vzdělání, anebo uznánou rovnocennost. Když to tam zaměstnanci přestupkového oddělení všichni tuto kvalifikaci splňují. Tak právní je vlastně obecně, když jako pro přijetí. Ne, to je kvalifikace, která je stanovená zákonem o přestupcích. Jo, přímo. Myslím si, že by měla být nějaká odborná způsobilost. Specializace. Pro nás je důležité, co stanoví zákon. Zákon stanoví, jaké vzdělání, v jakém oboru, na jaké obecně. Škole. Obecně. No právní. Ale pak je obor právo. No ne, jenom prostě, jestli neprošli nějakým speciálním školy. Říkám, neprošli. Ne, oni splňují tu kvalifikaci 200, podle 200. Toho proč se vás dotazují? Protože ti pracovníci, kteří vlastně mají to vysokoškolské právní vzdělání, tak se to týká vlastně zákonů, které prošly legislativním procesem. Ano? No tak každý zákon, předpokládám, že prošel legislativním procesem. No právě v rámci krizového řízení jsou vydávány krizová opatření, které neprošly legislativním procesem. Jo, to znamená krizové nebo buď je to krizové opatření, nebo je to mimořádné opatření. Jo, to znamená tyto nařízení, kterými se měli lidé řídit, neprošly legislativním procesem. No, to znamená. To neprošli, máte na mysli jako poslaneckou sněmovnu? Ne, třeba krizové opatření o přítomnosti hostů, o testování. O prostě... No, pokud vím, tak co se týká přestupků, které projednávalo přestupkové oddělení a byly ty nařízení, které jejich nedodržování vlastně bylo předmětem toho projednávání, a tak tam nedošlo k tomu zrušení žádným z těch soudů. Následně. Ne, já teďka... Zrušení nařízení, tak jak říkáte, mohlo dojít, ale určitě ne u těch přestupků, které my jsme projednávali. Mně jde jenom o to, já jenom chci upozornit, že právnické vzdělání se vztahuje... Vy zpochybňujete jako jejich kvalifikaci, nebo jako jak tomu, nerozumím, k čemu směřujete. Směřuji k tomu, že nařízení, které vydávala vláda, popřípadě ministerstvo zdravotnictví, prostřednictvím vlády, tak tyto nařízení neprošly legislativním procesem. A dle ústavy České republiky občan je povinen vlastně, jako bych řekl, poslechnout pouze to, co je stanoveno zákonem. Jo? To znamená, co nestanovuje zákon, není pro něho závazné. Jo? No a k čemu to no, jako že vede? Krizová... To směřujete? No ne, tak třeba ta krizová opatření... Na co se mě chcete zeptat? Tak, jako, co vám mám k tomu odpovědět? Protože určitě jako já nejsem příslušná k tomu, abych tady zaujímala nějaké názory na nějaké zákony, nebo na legislativní proces, nebo vysvětloval obsah nějakých zákonů. Ne, to mi nepřísluší. Takže jestli máte nějaký dotaz... No ne, vy jste se právě ptali na to speciální školení, protože pokud tyto nařízení neprošly legislativním procesem, tak pravděpodobně by vaši pracovníci měli mít nějaké speciální školení v rámci toho krizového zákona, aby dovedli rozlišovat určité náležitosti. Protože když si... Pane Hlasenský, já můžu jenom zopakovat to, že prostě ty oprávněné úřední osoby mají kvalifikaci, kterou zákon předpokládá, a nějaké domněnky, co by ještě měli, tak samozřejmě, že si samostudiem získávají neustále. Právní vzdělání je o tom, že neustále studujete novou a novou legislativu. A nepotřebujete k tomu nějaké speciální školení. Dobře, tak... Takže jako... Proč to říkám? Protože to právnické vzdělání se týká hlavně zákonů, které, říkám, prošly legislativním procesem. Proč a vaše oddělení přestupkové vlastně řeší, tak jak je to stanoveno v tom zákoně 250 nebo 251, to jsou zákony, které porušili občané, které prošly legislativním procesem. Protože ty nařízení, které vaše oddělení projednávalo, bylo vlastně podle paragrafu 31 krizového zákona a je to 31 odstavec 3 a C. Jo? To znamená strpět omezení vyplývají takhle. Fyzické osoby jsou strpět omezení vyplývající z krizových opatření stanovených v době krizového zákona a pokud tak nestrpěli, dopustili se podle paragrafu 34 přestupky fyzických osob, že fyzická osoba se dopustí přestupku tím, že v době krizového stavu nesplní některou z povinností podle paragrafu 31 odstavec 3 a b c. Ano? Jenomže problém je v tom, že ten paragraf 31
má ještě odstavec 4 a ty plnění po těch povinností může ta osoba odmítnout, ano? Protože to neprošlo legislativním procesem, tak musí tam být vlastně právo toho člověka to odmítnout, ano? Což mu ten zákonodárce tady v tom zákoně 240 umožnil. On mu řekl, musíš trpět, ale máš právo to odmítnout ze zákonných důvodů. No, jako já vám rozumím, jako co tím asi myslíte, ale jako nechápu, proč to směšujete s tím legislativním procesem, tomu jako legislativním procesu moc jako... Protože ty nařízení neprošly. No tak ale asi, že... To poslanecká sněmovna neschválila. Krizová opatření, která bylo možno přijmout v tom krizovém nebo nouzovém stavu, tak asi byl někdo oprávněn přijmout. Takže k tomu asi došlo. Soud toto nařízení nezrušil, takže ta jednání probíhala a ani následně soud tato nařízení vydaná v době nouzového stavu nezrušil, takže to je jedna věc. A jestli potom ten občan mohl namítat podle té 31.4, že má nějaké důvody na své straně, které svědčí proto, že nemusí dodržovat to přijaté opatření, no tak to bylo jeho právo přece. No ano, ale tím pádem se nedopustil přestupku. Pokud splnil ty náležitosti... No samozřejmě, ale tak to se sice muselo řešit v rámci toho projednávání. To neříkáte nic nového, to tam je. No v rámci projednávání už ne, protože v rámci projednávání už je stanoveno přestupek. No v rámci projednávání. No samozřejmě, může být, ale... v rámci projednávání. Tam se vlastně dokazuje, jestli ten občan se dopustil toho přestupku, či nikoliv. Takže pokud on měl důvody, které by měl tvrdit, tak je taky měl doložit a v rámci toho řízení se nemusel dopustit toho přestupku. To jako je možné. Jenomže vy už jste daleko, protože nejsem. Pokud to přestupkové... Pokud to... Ale měla v tom celém procesu od začátku, od kontroly. K nám se dostává přestupek na základě oznámení. Která měla, jako paní Vávrová, k nám se ten přestupek... Odbornou to posoudit. Já neřeším. Neřeším jiné subjekty. Rozcházíte se i s panem? Nerozcházíme. To nevím, co řekl pan Langer. Prosím vás, říkám, že k nám se dostane přestupek v době, kdy se projednává, takže tuto námitku může ten účastník řízení uplatnit u toho orgánu, který to projednává. To, co je předtím, já... Jako v podstatě no, nevím. Kdyby to tak bylo, tak by ti občané jako, asi jsme to tady nemuseli řešit. No tak my se nebavíme je, konkrétně, jako, že jo? Co nám by o to, aby se získal nějaký jednotný pohled, nějaký, protože tady se je... Ale... Zaprvé tady hodně nejasností. No dobře, ale já vám je asi nepomůžu odstranit, protože úřad... Paní Vávrová, úřad ani já nejsme tady od toho, aby jsme poskytovali občanům právní pomoc. To rozhodně ne. Pokud se týká právní, ale vy chcete právní pomoc, vy chcete to, jak má ten občan postupovat. Nám nikdo na to neodpověděl. Ani oddělení přestupkové. My se spíš ptáme, jestli postupoval úřad správně a jestli měl právo nejenom kontrolovat, oznamovat, ale zároveň i projednat. A jestli to byla osoba, která to mohla nějak správně posoudit. No to už jsem vám odpověděl. Čímž pak je, no ale tady se rozcházíme. A myslím si, že i příslušnost magistrátu města Olomouce k projednávání krizového přestupku podle toho příslušného paragrafu je dána v zákoně o přestupcích v paragrafu 60 odstavec 1. To je otázka, co se týká příslušnosti, kterou pan Hlásenský vždycky otevřel u každého ústního jednání a správní orgán mu tímto způsobem na ní odpověděl. Tuto příslušnost a správnost posouzení posoudil také v přezkumném řízení krajský úřad a v případě, že byly podány žaloby, také krajský soud. Takže já považuji tuto otázku, že magistrát je příslušný k projednání přestupku za uzavřenou. Kdo na magistrátu je uzavřeno tím, že o tom rozhodla rada, jako ve své nespochybnitelné pravomoci. Takže pokud se týká řízení o přestupcích, které probíhá na přestupkovém oddělení a byl by tam obviněný, jemuž svědčí tato námitka, tak by ji měl tvrdit, doložit a prokázat.
A pak se tím ten orgán samozřejmě zabývá. Jedna je věc, jak jste říkala, to věcnou příslušnost. Druhá věc je, jestli to předávala kompetentní osoba. Tam je důkazy v opak, to je jedna věc. A druhá já bych jenom to doplnil. Ale my se bavíme, vy to směřujete ke konkrétnímu přestupku. Jsme někde jinde a ne v vy to směřujete ke konkrétnímu přestupku. Já se sama o konkrétním přestupku vůbec nemůžu bavit. Však my se nebavíme o konkrétním. No tak. Proto jsme nic nedonesli. No. Ale vy mi pořád obecně říkáte, že osoba, jo, a že došlo k něčemu, vycházíte ne. z nějaké reálné situace. Vy jste řekla, že věc, se bavíme tím, obecně. Že pan Vlásenský zmiňoval věcnou příslušnost podle... A ta je vyřešena, ta se už prosím vás nevracujeme. Ta je vyřešena, ale není vyřešeno, jestli jste mohli zahájit, jestli vám to předala kompetentní osoba. To vyřešeno úřad. Protože nebo úřední osoba. To vyřešeno není, protože všude máme důkaz, který prostě nebo předkládáme, nebo bychom vám předložili důkazy, kde to prostě je pravdou je opak. Takže jste neměli zahájit. Já vám to jenom to přiblížím. Je jedna věc. A druhá věc, pokud říkáte nespochybnitelné, tak pokud tady jsou je takové pochybnosti... Je dáme zákonem pravomoc rady asi, rozhodnout asi by bylo o tom, dobré, kdo bude vykonávat tu působnost. Kdyby třeba u těch přestupkových byly povoleni třeba konfrontace svědků, asi by tam, že všude slyšíme, že odpovědnost není tady na těch úřadech nebo magistrátech, krajích a podobně, že to prostě vydával ústřední krizový štáb. Tak asi by nebylo od věcí, když jsou takové pochybnosti i o ústavnosti zákonu a podobně, aby někdo do té konfrontace, třeba v těch přestupkových, protože to nemáme jak, nikdo to nebere v úvahu, tak aby tam asi někdo seděl. A co já teď pro vás můžu jako udělat? Já bych to, dovolím. Vy na mě tak jako apelujete, ne. Ale co já, to, jako dobře, ale co, úřad. Dobře, ale co vy po mně chcete? Protože my jako občané ale co po mně jsme chcete? Až pod vámi. Znamená, dobře, ale co po mně chcete? Můžu. Já vám to přiblížím na příkladu. Jestliže se vy tady máte oddělení přestupku, projednáváte i třeba dopravní přestupky nebo o zbraních třeba nebo takhle. K čemu směřujete, pane Hlasecký? Já třeba, když to přiblížím na to dopravní, to znamená, že policie má právo kontrolovat podle zákona o silniční dopravě, má právo kontrolovat dodržování tohoto zákona. Že třeba občan jede na červenou. To znamená, on jede na červenou, ona zastaví, zadokumentuje to, zastaví a řekne, prosím vás, vy jste spáchal přestupek podle tohoto paragrafu, dávám vám pokutu třeba 500 korun, souhlasíte, nesouhlasím a postoupí to do přestupkového oddělení. No? Tak, ale v tomto případě, kdy se týkalo těch krizových opatření, ale pozor, ten silniční zákon přešel přes legislativní proces. To znamená, jsou povinni to dodržovat všichni občané, protože se jsou povinni dodržovat zákon. Ale tyto nařízení, které vydala vláda, prostřednictvím třeba i ministerstva, neprošlo legislativním procesem a teď někdo musí... Nerozumím, ale tak dobře, no. Někdo musí stanovit, že se stal přestupek. Ano? Proto... To stanovit, jednak je tady podezření ze spáchání přestupku, to ještě není to, že ten přestupek se spáchal a to, jestli se spáchal nebo nespáchal a spáchal ho ta konkrétní osoba, tak to je přece předmětem toho řízení, o kterém se bavíme. Ano, policie v rámci silničního zákona má dozorovou činnost a vyšetřovací vlastně tu činnost, ano. No já nevím, prosím vás, jako s dopravní přestupkama nemám nic společného, nejsem ani řidič, takže... Ale v tomto netuším. Případě, no já vím, ale tady někdo musí stanovit, že se stal přestupek, protože ten zákon... Pane Hlasenský, tuto otázku rovněž jste pokládal i v rámci přestupkového řízení, že policie nebyla oprávněna. Ta otázka je také vyřešena, prosím vás. Krajský úřad, krajský soud... potvrdil to, že policie v rámci svých oprávnění podle zákona o policii prostě odhaluje tyto přestupky, má pravomoci podle zákona o přestupcích. Takže tato otázka je také uzavřena. Není já to, se k tomu dále nebudu vyjadřovat. Kdyby to bylo ukončeno. Přestupku, nepotřebovali zmocňovací zákon a nikdo na kraji ani první stupeň, ani druhý stupeň se k tomu důkazy nebo prokázáním opaku tímto způsobem nevyjádřil. U nás jsou je to jenom vaše názory a to, že uzavřené, si to myslíte. Ne, to právě to vůbec ne. Řízení v této oblasti. No, to právě, to se domníváte. Vy máte, vznášíte ty domněnky. Já vám říkám, co rozhodla přestupkové komise, nebo přestupky jako oddělení,
co potvrdil krajský úřad a potvrdil také krajský soud, takže já o té věci nemám k ní více co dodat. Ano, to bylo za předpokladu, shledali, že nám nebylo... policie je oprávněna. Ne, tečka. To bylo za předpokladu, no? Že nám nikdo na ty tak naše námitky... Za ty naše námitky nikdo nám na to neodpověděl. A proto jsme přišli za teď, abych my vám předložili důkazy. A já tady neprobíhá žádné řízení. Ne, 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 my nechcem. No, aby jsme mi... došli k tomu, aby nebylo, tady jaké aby důkazy, občané věděli, nevedeme žádné řízení. Že jste se jedná... přišli zeptat na nějaké otázky, na které já vám odpovídám. My to po vás ale... vyžadujeme, chápete, jako po úřadu, jako občané. Ale protože úřad. My chceme vědět, že to, co se tady dělo, nebo případně může dít, takže to je pro naše dobro. A vy byste první měli jako to mít na jak říká tady pan Hlase, na jistotu postavené. A vy to pokud nemáte, se týká našeho jste úřadu, to ani jedinkrát a přišli jste na odbor správních činností, tak se zabývá přestupkové oddělení správním trestáním. Ale to musí to být je všechno. To dobře, je všechno, tak... ano, v rámci konkrétního řízení. Jo, můžete uplatňovat práva účastníka proces. Řízení. No, to ale to je v konkrétním být. Řízení. A ten má znaky, účastník řízení. To přestupkové řízení. Prosím vás, a s čem to jako, my vám to řekneme, proč? Vy tak jenom jako řeknete. Ne, my vám tady, všechno, my to tady jen podloženo. Ne, vy říkáte, všechna ne. přestupková řízení na oddělení přestupku jsou ukončena u nás. Buď jsou přezkoumána krajským úřadem, nebo dokonce soudem. A většina těch řízení i u soudu je uzavřena. Takže víc se k tomu nemůžu já dál vyjadřovat. My se nezabýváme osvětou, my se nezabýváme školením občanů, jak mají postupovat. To se tady v té republice nezajímá nikdo. Úřad to není, prosím vás, my jsme ten orgán, který posuzuje. Co bychom měli, to je jedna věc, co jsme povinni, jako podle zákona je druhá věc. Aby se neudálo nic špatného, aby se zase museli správní úřady a policie omlouvat. Obrátíte se na špatný úřad. Protože nám já vám říkám, že odbor správních činností, přestupkové oddělení, je orgánem správního trestání. My tady neděláme žádnou osvětu, ne, jaké zákony a nevysvětlujeme obsah zákonů. Spravedlivě znamená zákon. Přece není jenom o trestání. Jde o to, aby byl spravedlivý proces. No a ten je zajištěný, protože není zajištěný. Jsou to i krajský, já to neříkám já říkám to, co říká krajský, potvrdil stejně. Krajský úřad a krajský soud. Ale ne nebyla argumenty. Skladána nezákonnost. Neděje se to argumenty. Ne, tak děje se to pouze oznámení. Ať vám to dokážeme, dívejte, my se nemíneme... Ale my nejsme v žádném řízení, vy mi nemusíte nic dokazovat, prosím vás. Já, no, vy jste nepochopili, my chceme ukázat. Vy jste nepochopili jako kompetenci toho úřadu, který já tady jsem vedoucí toho odboru. Je to odbor, který se zabývá správním trestáním. Já vám nebudu poskytovat právní pomoc, nebudu vám vysvětlovat zákony a už vůbec ne vykládat zákony. Určitě ne trestáním, ale spravedlivým procesem. Na který vás... zajištěn. Já vím, ale tak si já to jdu upozornit. Uplatněte tyto námitky v tom konkrétním řízení, které budete vést. My nechceme, pokud já vám někdo, obecně nebudu víte, radit. Když někdo není kompetentní, no? my s vám nechceme radu. My chceme, abyste se na to konečně jednou někdo tady z toho úřadu podívali a předložili protiargumenty. To se nestalo. A my ta řízení jsou ukončená. My se nebavíme o řízení. My se bavíme o zákoně a o tom, a já nemám kompetenci že... vysvětlovat obsah zákona. Ne, to není moje kompetence. Ne, my vám říkáme, co jste že dělali. Bylo, že to bylo nedodrženo tady. To bylo nedodrženo z vaší strany. Ale nebylo nedodrženo, to by se pořád... Ale to je jako... váš názor. To není můj názor, já jenom říkám, to co potvrdit. Krajský úřad, tady nadřízený orgán a krajský soud. Tak my potom půjdeme za krajský. My se takže se obratejně tam. Ale my se ptáme teď tady, protože my nechceme... Ale co se mě ptáte, pokud, paní Vávrová, vzneste dotaz. Pokud jaký máte dotaz? Nebyla kompetentní a já tvrdím, že na to důkazy mám a nikdo je neposoudil ani nevyvrátil. Podívejte se, já vycházím z toho... Prosím. Ne, podívejte, ano. Nemá smysl, točíme se v kruhu. To je prázdný tady toto. Točíme se v kruhu. Protože ve chvíli, kdy já nechci, abych tímto martyriem musela procházet, když na začátku někdo nemá oprávnění kontrolovat a vy nemáte právo zahájit. No to říká, to záš zákon. Máme, ne, to říká zákon. To říká zákon a my na to máme důkazy. Zákon říká něco jiného. A, no a vy nechcete slyšet to, co říká zákon, ale... to, co říká krajský úřad a potvrdil to, a to, co říká krajský soud. Na to vy neslyšíte to a pořád máte svoje nějaký názor. Já to nebudu probírat s vámi, proč?
No, protože... Já vám nebudu vysvětlovat obsah zákona, ne, když... Ne, my nechceme vysvětlovat, my vám chceme vysvětlit, ne, jak jednáte proti zákonu. Ne, a vy to opravdu... nechcete slyšet. Ne, vy můžete své argumenty vznášet v jednotlivých řízeních, to jste určitě udělali, a pan Hlásenský toho plně využil. My tady nejsme kvůli řízení. Pan Hlásenský toho plně využil. A jiné argumenty, které se týkají opravdu vysvětlování obsahu zákonu... My nechceme nic vysvětlovat. No vy chcete mě vysvětlit, že špatně postupuju. A já vám říkám, že to není pravda. Že to tak není. Vy to argument není. Máte jediný, že řeknete větu, že všechno je tak, jak má být. To je celý váš ne, argument. Já jsem jak říkal, na kraji, že postup byl přeskoumán. Že vy odsuzujete lidi dle vlastního názoru. Můžete mi ještě dát jedno, jako prostor názor. Jeden, teda naposledy... přestupkové oddělení rozhodlo, krajský úřad potvrdil jeho rozhodnutí, neshledal nezákonnost a stejně tak neshledal nezákonnost krajský soud. To není můj názor, je to názor těchto orgánů, které přezkoumávají rozhodnutí přestupkové komise. Takže já teď nebudu se moc vyjadřovat dál k vašim argumentům, které říkají, že to je špatně. Já po vás chci jako po tom prvním stupni. Protože my vás chcem upozornit na protiprávní jednání. Jako správní orgán, který projednává přestupek. A co po mně chcete? Stupni. Já chci, aby se mě tady ten spravedlivý proces, abych ho měla už tady. No tak až a to tady povedete nebylo. Nějaký proces. A to tady není. Z čeho tak soudíte? Už jenom z toho, jak se vede ta debata. Já vůbec nerozumím opravdu. Vy můžeme jste přesvědčení o své se, právě. Ne, můžeme se věcně. Můžeme se bavit vlastně. Bavíme se v kruhu. Protože vy ne, máte ne, právní vzdělání přece. Se bavit jste paní doktorka, takže bavíme máte právní... Bavíme se v kruhu. Co? Nebavíme. Jaké máte dotazy? Dobře, tak konkrétně. My jenom říkáme, že u tohoto úřadu není dodržován spravedlivý proces. To znamená zákon. Já říkám, že nemáte pravdu. Dobře, a my vám... Tak. A teď ale se vám my tady nejsme v žádném dokazovacím systému. Jasně, v pořádku. No, vaše oddělení v rámci covidových opatření dostával oznámení většinou od městské nebo od státní policie. A na základě těchto oznámení jste zahajovali řízení, je to pravda? Věcně. Přestupky oznamuje, ano. Policie nebo městská policie. Policie. Tak, a to policie právě z jakého oprávnění? To už jsem vám, pane Hlásenský, řekla. Ne, my to, ať to slyšíme i paní Vávrová. Potvrdil to krajský ne, kdo, úřad. Podle jakého zákona? Podle zákona o policii České republiky a oznamuje podle zákona... 273. Tak máte to asi nastudované. Je, ne, protože tam jsou dva podle zákony. Podle zákona o policii České republiky 273 z roku 2008 a podle zákona o přestupcích. A ta 243 z roku 2020, to tam patří taky? 243, nevím, co je za zákon, nepatří k působnosti správního orgánu jako no, magistrát. No, patří, protože vlastně... My tam vykonáváme nějakou působnost podle toho? A, no, no, tady máte ten zákon, jestli se můžete podívat. No, a to je protože zákon o pravomoci policie, že jo? No ne, právě, že... Tak ten ona... se asi magistrátu nebude týkat jeho působnosti. No ne, jestliže vy jste říkala 273, tak já bych vás chtěl opravit, protože ne všechny přestupky byly to se jmenuje dodržování veřejného pořádku, kde je policie oprávněna samozřejmě jak podle 250, tak 275. No, ale pane Hlásenský, jako k čemu směřujeme? Směřujeme zase k tomu, co jste namítal už v těch řízeních o přestupku a k tomu rovněž. Já můžu pouze zopakovat to, co potvrdil krajský úřad a krajský soud, že policie je podle zákona o policii České republiky a podle zákona o přestupcích oprávněna ty přestupky oznamovat. A ale já potřebuji podle jakého zákona? Se, no podle těch, které jsem jmenovala. Vy jste říkala jeden, 273. A podle zákona o přestupcích, o odpovědnosti za přestupky, no to, podle zákona 250. No a to je právě 2016. Ten kámen úrazu. Protože oni ale dostali tom, speciální zmocňovací no, zákon. Ale pane Hlásenský, já na to téma protože sama oni nebudu to, jako debatit. Ale to není. Jestliže my vás upozorňujeme. Tyto, já no, jsem tady ochotná vám zodpovědět. Občany, tak potom se vaše... jde a to je jasný. Pak ne, já vám nebudu vysvětlovat zákon. Já ne, my potřebujeme ho vysvětlit vám. Že vy jste teď řekla dva zákony na podkladě, který vám mohla ta policie teda to řekla jenom přijat, jeden. Že o policii a o přestupku. Jo, vlastně, jo, takhle. Ano? A vy, ne, vy toto řeknete a řeknete, že jste zahájili a že to bylo zákonně a oprávněně. A kde má policie? A to tak je? A ale... že neznáte zákon o zmocnění a že ten se toho netýká. Ty šestli, že ten policie... se týká policie, ne? A policie nám přestupky oznamuje. Já nevím, co by... O jaké zákonnosti se tady bavíme?
No to já taky ne. A jak můžete vy říct, že víte, že policie byla oprávněna? Prosím vás, přečtěte si dobře tady ten zákon. Pane Hlásenský, je to zákon, který asi doplňuje pravomoci policie a policie nám přestupky oznamuje podle zákona o přestupcích. Co ale slyšet? To je zásadní, protože pokud byste uvedla 273 a 250, no, tak tam tu pravomoc nemá. Tak si ho přečtěte. A zkuste ne, se podívat. Ne, ale nezlobte, já vám ale, opravdu ale nebudu vysvětlovat obsah zákona. Ne, to ani zákony. Já to dovolení přečtu, ano. Je to zákon 243 2020, kde ne, třeba odstavci... Myslím, že se motáme v kruhu. Nemotám, to je zásadní problém, který teď teda nastal. A je to pro mě úplně ne, strašné zjištění. Dívejte, já teď... Že nerozumíte, jako že co ten zákon říká. Vy můžete říct takovou věc a přitom zahajovat přestupkové řízení na podkladě takto předložených a řeknete, že víte, že policie je kompetentní. To je taková, to je to neříkám já, to už jako tady řekl, potvrdil krajský úřad a přeskoumání také, no úřad. Potvrdil to také tady. Krajský soud, paní Vádlova. My nebojte, my půjdeme takže, všude, teď jsme tady, No a já vám říkám, že toto je moje odpověď a nemám problém. K tomu více co dodat. Pokud by bylo o přestupcích, tak přece nepotřebovali zmocňovací zákon. Já vám nemám k tomu, co víc dodat. Takže, ale zároveň ale to není víte, o to, že by ho tam nevěděla o tom zákonu. Že vám nevím, předala kompetentní osoba. To je přece... Ne, že to předala... Podle zákona o přestupcích nám tyto přestupky oznamuje policie České republiky. Ale nemůže. Podle zákona o přestupcích. Nemůže. A jak se tak domníváte, že to nebylo? No, protože by jinak nebyl ten zmocňovací zákon. Když ho přečtěte, tam je to přesně specifikováno. Tak vidíte. Takže mají ještě další zákon. No jenomže dalším zákonem nemají vůbec nějaké oprávnění kontroly nebo dozoru nebo hodnocení nějakého přestupku. A jak se to týká přestupkového řízení? A už vůbec ne předávat něco na přestupkové řízení, takže vy jste neměli vůbec zahájit. Oni nejsou kompetentní vám to prosím předat. Prosím vás, my zahajujeme na základě jakéhokoliv podnětu. A vy neumíte vyargumentovat, uvědomujete si to. Vy říkáte, že my se vás ptáme, ale vy neumíte vyargumentovat to, co my říkáme. A nestalo se tak u vás, já vám nestalo říkám se naprosto tak na kraji jasné a nestalo argumenty. Se tak u zákona. Já vám říkám naprosto jasné argumenty, kterým vy nechcete ne, rozumět. Ty... To je to. No. Takže... Můžeme se bavit právnicky? Já nevím, čemu nerozumím. Já jsem tam, můžeme se bavit právnicky? Ať oprostíme tady ten slovní přestřelku. Já mám pocit, že se pořád bavíme právnicky. No ano, je to zjištění, že paní doktorka jasně řekla práv, že policie předala přestupky podle 273 a 250 2016. Ano, protože jsou to... Četli jste ty zákony? Dívali jste se v ano, těch zákonech, je to, tam je? Ano, je tam o... Tam je oznamování přestupku? Ano, je. No, vidíte. Ale nikoliv tady tak, jak jsou specifikované v rámci 240, protože jsou to opatření podle 34, jo, to znamená teda orgán, přestupky. Který je příslušný k projednání přestupků, tak... Já se nebavím o projednávání, se bavím orgán, který je příslušný k ano, projednání jsem, přestupků. Ano, vy mě zavádíte, já vás zastavím. Může řešit já nenapadám přestupky. Vaši příslušnost. Moment, na základě jakéhokoliv podnětu, který prostě v němž spatřuje podezření ze spáchání. Ano, to platí v případě, že zákon prošel legislativním procesem. Tam může oznamovat každý. Protože krizová opatření neprošla legislativním procesem, tak a i když to někdo oznámí, tak aby někdo mohl kvalifikovat, že se stal přestupek, tak to musí říct kvalifikovaná osoba, která vydala toto krizové opatření. Ano? Protože občan není ale povinen... Vy si tak jako přisvědčujete, já jako... Prošlo to legislativním procesem? Nařízení roušky, shromažďování, vakcíny, já nevím, prošlo to legislativním procesem? Pane Hlásenský, bavíme se o uzavřených záležitostech, kde tyto argumenty, které vznášíte, padaly po celou dobu toho řízení. To řízení a jeho zákonnost byly přeskoumány a nebyla shledána nezákonnost. Ne, já vás... To je všechno. Nebyly přeskoumány důkazy, byly přeskoumány názory. To je všechno, co já vám k tomu můžu říct. Nepodloženými názory. Ne, buď se budeme bavit právnicky. Ne, já jsem říkala, to je všechno. Vy od toho odbíháte. To je všechno, co vám tomu můžu říct. Takže ale to je málo na to, že... Tady... Můžu vám říct právní argumentaci? To není o názor. Pane Hlásenský, upozorním nás na to, že vaše oddělení hrubě, možná až, jako bych řekl, velmi nemorálně, prostě postupovalo vůči lidem, protože postupovalo v rozporu se zákonem. Takže poslední, prosím vás, moje vyjádření k této na dnešní zkusce, tímto končím. Uh-huh. Takže... Tak,
Přestupkové oddělení projednávalo přestupky. Postup tohoto oddělení byl v mnoha případech přezkoumán krajským úřadem v rámci přezkumného řízení. Ale my to nenapadáme toto. A toto bylo konstatováno ve všech rozhodnutích, že policie byla oprávněna nám oznámit přestupky, podle jakého právního předpisu, ty jsem tady uvedla. A v těch řízeních, která prošly krajským soudem, byla zákonnost tohoto rozhodování potvrzena rovněž. To je, prosím vás, z mé strany všechno. Já se dál více k tomu, protože se motáme v kruhu, nebudu vyjadřovat. Takže považuji tuto schůzku za ukončenou, a protože už nemám, co vám dál říct. Je to mě šokující, že až tak hrozným způsobem. No, tak víte. Takže vy se nechcete bavit v právní rovině. To je jako hezky od vás. To je váš názor, pane. Já si myslím, pane. Takže pane, já to udělám jinak. Ne, já jsem tuto zkusku ukončila. Však dobře, v pořádku. Takže prosím vás. Ano. Pro pořád. Ale... Moment. Ano. Aby jsme měli to v tom ještě jasno. Vy jste přišli jako občané. Ano. A z této zkusky pořizujete nejen zvukový, ale také obrazový záznam. Ano. Tím se stáváte zpracovatelem mých osobních údajů. Ano. Takže mě zajímá, komu budete tyto mé osobní údaje předávat, jak je budete chránit, po jak dlouhou dobu je budete zpracovávat, protože vy se můžete dopouštět porušení ustanovení zákona o ochraně osobních údajů. Takže na to vás ještě upozorňuji. Máme vám odpovědět stejně. Já to můžu vám na to odpovědět, teda? Můžu vám odpovědět? Nashledanou. No ne, tak vy jste se mě ptala. Tak můžu... Pane Lásenský, já jsem tu zkusku ukončila, tohle bylo jenom upozornění z mé strany. Dobře, tak já vám řeknu, prosím vás, za první, my jsme vám napsali žádost o zkusku. Ano. A v té zkusce jsme oznámili pořizování obrazového a zvukového přenosu. Ano, oznámili jsme to? Výborně. Ano, a jak je budete... Teď se vás zeptám, tato místnost, to je vaše soukromá místnost? Nebo je to pane služební? Pane Lásenský, vy zpracováváte mé osobní údaje a já jsem vás upozornila na povinnosti, dobře, které máte podle zákona. To je všechno. Jaké osobní údaje? Obrazový záznam. Jako obličej? Ano, samozřejmě. Úřední osoby. Samozřejmě. A my tady jednáme soukromně nebo úředně? Obrazový záznam je osobní a k obsahu, k zachycení obsahu této schůzky nepochybně postačoval záznam zvukový. Takže váš obrazový záznam byl zcela zbytečný. Uh-huh. A já bych odpověděla vaší řeči, to je vážná. No vidíte. Výborně. Dívejte, mohl bych udělat jednu prosbu. Ne, prosím, vypněte tady to svoje zařízení. Ne. Já odneste si ho. Ne, my jsme, jako to nám neříkejte. Paní Vávrová, prosím, odneste si to svoje zařízení. Že pan Lásenský mi tady chce ještě něco povědět. Ne, on tady o mandrama říká jako soukromá osobě. Jo, takže já se vás zeptám, jestliže chci podat stížnost na pane vaše Lásenský, myslím, že jsme to nevhodné chování, kde to můžu prezentovat? No, u mého nadřízeného, který je tajemník. U pana tajemníka, jo, dobře, tak my tam zajdeme. A potom... A teď se vás zeptám, ještě, jestliže chci podat stížnost... Můžete slyšet, jakože ta zkuska je u konce? Však já už teďka se nebavím. Ale to jsou teďka... měli jsme hodinu. Já teďka se jednám... Jak měli jste hodinu? Myslím, jsme ale... jako... Vy jste nám povolila, hodinu. Co jsme žádali. Takže jsou tady dvě strany. Tady nejde... Vy jste nám oznámili, že tady bude... Povolování je nějaké časové... Nebo tady už v té republice časové... jenom jedna strana, ta je jasná. A jak jste řekla, to je nespochybnitelné. A občané, prosím tě, prosím, jde o obsah toho rozhovoru. No. Takže vy určujete, jakoby, co je správně a co ne, co se jde o obsah toho rozhovoru, jestliže ten rozhovor k něčemu nevede, my jsme tak nevím, co ne, dál. Ten rozhovor vedl k něčemu, nebo zjistili jsme tady závažnou zkušenost, závažnou skutečnost. A je to prostě, vy jste se k tomu měla věcně vyjádřit, podle zákona. Že my zase ten... Já jsem tam jasně proti, řekla, proti, že tady nejsem právní poradná a nejsem tady od toho, aby vysvětlovala obsah zákonu. To mi vůbec nepřísluší. Vy tady měli, krom mimo vůbec nás, nepřísluší. Ne. Pokud byste chtěli zajištění kvalitní právní pomoc, tak se obraťte na širokou obec advokátů, kteří vám rozhodně jsou schopni zajistit a zabezpečit kvalitní právní zastoupení. Pane, já nevím, jestli, co já si nedovedu, já si jenom pořád říkám, co vy úředníci jako máte v sobě. Jestli víte,
Jako, co pak, vy, co jako děláte, vy, protože jste právník. Vycházíte z nějakých domněnek, jste prostě o kterých člověk. Jste vidíte, že jsou tady porušované lidské práva, vidíte, že se tady najde podle zákonu. Vy to musíte vědět. Jak vaše svědomí se s tím jako vyrovnává? Víte z historie, že se státní správa a policie omlouvali za ty nejhorší zločiny, co dělali svým občanům a vlastně se potom to odrazilo i na jejich životech? To vám, jak se s vám s tím žije? Vy to chcete opakovat tady toto? Jako vy sklouzáváte do úplně nějaké emocionální roviny. Jak vás nemůže zajímat? Jak vás nemůže zajímat, že tolik občanů se proti tomu bouří? Aby jsme se bavili právně. Vy mě tady vyzýváte k nějakým emocím. Tak ne, já už prvně jsme chtěli právně, to jste smetla ze stolu. Ujasněte. Ano, to prostě tady se v této republice ze strany úřadů se toto neděje. Ne, neřekla jste. Tak řekla potom jste, už ale vždy, je nemám. To můj názor. Vy už to vysvětlit neumím. A nebo nevím odkud, ale vy jste nic nevysvětlila. Já ani jste nedovolila vysvětlit. Neumím. Ale teď jsem otáhla v kruhu, takže asi myslím, že teď ta zkuska by mohla být ukončena. Já vím, ale teď já tady jdu sám za sebe, zkuska už ukončila. No. Měli jsme hodinu, ano, my jsme si vyžádali od vás hodinu, vy jste řekla, že ano, takže to, ale teď už tam nejdu jako v rámci té schůzky, ale teď jdu sám za sebe. Jestliže chci upozornit nějakou formou na nezákonné jednání vašeho oddělení, jakou formou to mohu udělat? To je právě to, že po mně chcete nějakou právní radu, že? Ne, já chci oznámit, vám oznámit, vedoucí. Tak si můžete stěžovat. Tak podat stížnost? Ne, já se ptám, jakou formou mám... Vidíte za nějaké jako... Já tady mám důkazy, že vaše oddělení postupovalo v rozporu se... Občan, který není spokojen, si může v každém případě stěžovat. Takže já se ptám, jakou formou mám udělat, že vaše oddělení přestupku... No, můžete si stěžovat. Tak mám podat stížnost. To já nevím, co máte dělat. Říkám, já se ptám. A já vám říkám, můžete si stěžovat. Tak dobře, takže já si stěžuju, že vaše oddělení postupuje v rozporu se zákonem. No. Stačí takhle? Jako to říkáte mně, nebo jako... No vy jste mi řekla, že podám, že mám podat stížnost, tak ji podávám. Mé oddělení postupuje v rozporu se zákonem, jako v kterých případech, jako v těch, co jsme tady vedli, v těch 503 případech, kde nám to potvrdil krajský úřad. Já nevím, já to už formuluji teďka tu stížnost. Já budu formulovat. Tak si zase pište, pane Hlásenský. Paní si chtěla stěžovat na mě, vy si chcete stěžovat na postup toho oddělení, takže já nerozumím, jako k čemu si chcete. K nějakému závěru, který já jsem došla k závěru, já jsem vám naprosto jednoznačně, jasně a srozumitelně odpověděla vaše otázky. A to bylo všechno. Já jsem teď podal stěžnost. Těžko je možné, jako... Ale co se týká... Vám to lépe vysvětlila. Neumím to lépe vysvětlit. Takže nepochybně vám některý z advokátů... No, budete se muset asi skutečně obrátit na kvalitní právní zastoupení ve formě advokáta. My nepotřebujeme právní zastoupení, jsme chtěli prožívat s vámi a ne... Protože proti právního jednání se dopouští vaše oddělení. Pozornit vás, abyste vy to důkazy vyvrátili. To je předmětem teď té stížnosti, co jsem vám řekl. Takže vám podávám stížnost. Ta stížnost je naprosto bezobsažná. Takže mám říct obsah? Pane Hlásenský, lepší, když se vyjádříte písemně. Ne, vy jste mi řekla, že mám podat stížnost. Vy se mě ptáte, co máte dělat, když nejste spokojen. Já říkám, že každý občan si může stěžovat. Já jsem řekl spokojen. Já jsem řekl, že chci podat stížnost na nezákonné jednání vašeho oddělení. A vy jste řekla, že mám podat stížnost. Takže já vám teďka tady uplatňuji. Teď jsem úplně jsem z toho jako nějaké, jako má to nějaké zamotané, bych řekla. Podávám stížnost. No, tak. Co teďka mám udělat dál? No, tak jsem mu podal teďka u vás. No, tak můžete. A co bude dál? No, tak a co mám, to už vás stačí. Takže mám napsat, že podáváte stížnost. Ano, no tak vy jste mě řekla, že mám podat stížnost, tak ho podávám. Já vám to neříkám. Já říkám, občan, který není spokojen, na co jste se ptal, může si vždycky stěžovat. To je všechno. Tak já si stěžuju. Tak to budete muset asi přijít v jednu hodinu. A kam? No v úřední hodiny, tak já nevím, buď to domyslete na podatelnu. A kam mám jít? No na podatelnu asi. A co tam budu dělat? Tam mám podat stížnost? Tak většinou jako ty stížnosti jako přímá pracoviště podatelny, no, to tak bývá. Takže tam mám přijít a prosím vás, paní Daubnerová mě poslala na podatelnu, že si mám podat stížnost. Pane Hlásenský, už to trošku.
trošku jako... Dovádíte do absurdna. Jste schopen sepsat si stížnost? Nebo nejste schopen a potřebujete nějaké zprostředkování, já nevím, nějakou jako kompetentní... Já jsem se vás ptal... Připadám vám co mám... sekretářka vaše, že bych vám to tady obsala. Já jsem se vás ptal, kde mám uplatnit námitku, že vaše oddělení pracovalo v rozporu... A vy jste mi řekla, že můžu stěžovat. Občan si vždycky, každý občan, to je obecné poučení, které vám říkám, že občan, pokud není spokojen s postupem správního orgánu, si vždycky může stěžovat. Ano, ale já nejsem spokojen se správním orgánem, já jsem nespokojen s správním oddělením. Tak já nevím, jakým právním oddělením teď zrovna jako máte na oddělení mysli. Přestupku. No, tak asi oddělení přestupku bych řekla, že vede vždycky nějaké řízení. Ne, já jsem nespokojen... Jako teď, já tomu nerozumím. Vy jako, no ne, tak... To je takové bezobsažné jako vaše já si stěžuju, já si stěžuju. Vy si stěžujete, no. No, a tak podávám vám... stěžnost. No, tak ji podejte, ale asi... Tak ho podávám u vás. Pane Lásenský, stížnost by měla asi obsahovat nějaké, jako proti čemu si stěžujete. Tak, takže vy se ptáte asi na formu, že? Ne, já se neptám na formu. Stížnost může být jaká? Já, prosím, zkoušejme se. Pokud vím, tak vy jste v přestupkovém řízení, využívá... Já se nebavím o přestupkovém řízení. A bavíme se o přestupkovém oddělení, tak o jakém řízení tam, jako do čeho stěžujete? Vaše oddělení nepracuje kvalitně. A odborně. A že jsou tam neodborní lidé. A nebo lidé, kteří neznají zákony třeba. Takže to jste mi řekla, že mám podat stížnost. Takže já podávám stížnost. Já jsem neřekla, že máte podat stížnost. Jsem říkala obecně poučení, že občan, který není spokojen, si vždycky může stěžovat. Tak si stěžuju. No, takže prosím vás, v jednu hodinu... Jsou u vás dobře na stížnosti? Můžete ji podat u kohokoliv, tuto stížnost. No přece nebudu... Bude dobré... No, u starosty asi, protokolu. Tam asi ne. Nebo může taky tam u starosty? Můžete do protokolu podat stížnost. Výborně, jo, jestli, že nejste schopen sepsat sám, tak někdo vám, že jo, po vašem diktátu se píše do protokolu. Tak, a teďka mi řekněte, kam mám jít. Vy jste řekla na podatelnu. Na magistrát města Olomouce. Tak, a kam, do kterých dveří? Na magistrát města Olomouce, pane Hlásenský. Já vím, ale tak mi řekněte přibližně, do kterých dveří, protože zkuste. Já... Zkuste nějaké, že? Mám zkusit, dobře, tak já budu zkoušet. Že mi to paní Dabnerová doporučila, že mám zkoušet dveře, tak jdu zkoušet dveře. Tak jo, takže moc vám děkuji za já vám ruku nepodám. To je škoda. Já jsem spokojen s dnešní zkouškou. Já mám pocit, že poté, kdy vy jste mě označil, že se dopouštím organizované trestné činnosti a útisku a trestné činy genocidy, že my si ruce už podávat nemusíme, ne? To jsem teď řekl? No, to bylo součástí několika námitek podjatosti. Ale já se zeptám. Ale vy jste pan Lásenský, ne? Co jste ano, zastupoval? Ano, obecně zmocněné. Ale může to tady... Důkazy, a vy byste nám dali, jak jste je vyvrátili. Jasně. A zjistili, že to tak není. A představte si, paní Daubnerová, že já na těch námitkách stále trvám. No, vidíte. A vy jste je dosud nebyli. A chápejte, že vás tím urážím, že pácháte genocidu. Jestli máte důkazy, že to tak není. A nebo jestli my je máme? Zdá se vám tady toto k smíchu? Ne, ano. Opravdu už ano. Ale můžu to obhájit veřejně? To se takhle se smálo hodně lidí ne, i před opravdu toho jako, opravdu jako tento druh bezobsažných námitek, který opravdu hraničí. My vám máte důkazy? Já tady mám důkazy. Já tady v to... důkazy k tomuto čezení. Pane Hlásenský, vy jste to tady řekla, já se vás tam máte na to důkaz, že to můžete to vyvrátit důkazem. Co říká, že nepácháte genocidu? Máte na to důkazy? My je máme. Já vám je tady můžu předložit, ano. Ale neví, že celkově, to znamená, že... Tak mě oznámte, že páchám genocidu. A kam to máme jít oznámit? No, tak na orgány činné v trestním řízení, policie České republiky, státní zastupitelství, soudy. Z vašeho jednání je jasné, že jsme si všichni moc jistí tím, že se zájemně, že nikdo nebude dovedený k odpovědnosti. Paní Vávrová, bude dobré, když... ukončíme tuto schůzku i z vaší strany. Vy jste to vytáhla, ne? S panem Lásenským. A my přece nemůžete jako takhle bez důkazů říct, že to tak není. A nikomu nepodat ruku, že? Ale to můžete, to je na vás. No tak vidíte, to je vaše říct. Ale jestliže jsem vás urazil, já se vám tímto budu rád omluvím, pokud nebudu mít pravdu. Vy to nechcete slyšet. No. Vy to nechcete.
To znamená, já vás našknu, že pácháte genocidu a vy nechcete slyšet na základě čeho. Z vaší strany jako už. No. Nechcete, dobře. No, tak já jdu hledat ty dveře teda, děkuju. Mějte se hezky a mějte se zatím. A když mě najdete, tak můžete přijít sám. Dobře, já to vyzkouším. Tak vy to jsme chtěli sepsat tady. Já vím, ale paní řekla, že můžu kamkoliv. No tak jako my to tady jsem, tady to chce sepsat. Tak já bych navrhoval, že bychom šli k nejvyššímu, to znamená primátorovi. Když můžeme do kterýkoliv dveří, tak jdem k panu primátorovi. Dobře. Tak. Takže já jenom k posluchačům. Zkrátit to. Vážení posluchači, my jsme si sjednali tuto schůzku právě k tomu, abychom na základě věcných argumentů, to znamená zákonů, prokázali, že oddělení přestupků postupuje v rozporu se zákonem. Ale bohužel, jak jsem zjistil, tak paní Daubnerová nemá zájem na to, aby ty důkazy zazněly. Pořád to tlačila do způsobu, jak bych řekl, té obecné roviny, kdy se tvrdí obecné věci. Ale pokud jsem chtěl přejít do té právní roviny, tak bohužel sami jste viděli, jakým způsobem se chovala a že to nechce zaznít. A protože, když jsem to nemohl projednat s paní Daubnerovou, tak si myslím, že paní Daubnerová jako postupovala nesprávně a chtěl jsem podat vlastně veřejně tu stížnost, kde bych prokázal, proč se paní Daubnerová chovala nesprávně, že kryje nesprávný úřední postup od přestupkového oddělení. Protože zatím mě nebylo umožněno sepsat tuto stížnost, tak jak nám poradila, že to můžeme podat na magistrátu v kterýkoliv dveřích. Takže my jdem do některých dveří a já bych doporučoval vlastně začít od těch nejvyšších pater, to znamená, že půjdeme za panem primátorem. Pan primátora jsme taky požádali o schůzku a ten řekl, že pokud něco chci, takže na mě nemá čas a že, no neřekl, že nemá čas, ale že pokud něco chci, tak ať to napíši písemně, pokud si chci stěžovat. Ne, já jsem chtěl, že si stěžovat na úředníky, že nejednají zákonným způsobem. Chtěl jsem k tomu přizvat někoho z vedení městské policie a někoho pana tajemníka. Nebylo mě umožněno, že pokud chci s ním hovořit, takže jedině písemně. Takže, ale protože teď mám záminku, že paní Daubnerová řekla, že můžu to podat na tomto magistrátu ve kterýkoliv dveří, využiji této příležitosti a půjdu za primátorem podat tu stížnost. Teda. Tak, já to tady vezmu a můžeme přejít panu primátorovi. Můžeme teďka dál. Teď nevím, jestli jsou to tyto dveře, anebo ještě výš. Aha, tak to bylo ještě o jedno patro výše. Tady je to takový malý bludiště. To jsme šli dobře, ale no víte, tak půjdem. Orientační problém. Máme orientační problém teďka, ale já si myslím, že to bylo od primátor. Jo, to je zase v druhém rohu. Ano, máte pravdu. To je tak, když těch kanceláří je tolik. Ale jak vidíte, je to pěkně prosvětleno, osluněno. Tady je radost pracovat. Mm-mm.
Tady to taky není. Tak, teďka jsme úplně... Jsme ztraceni. Dobrý den, paní. Hledám je kancelář pana primátora. To je zároveň tady... Opatroníš? Tak do toho rohu. Jenom máš špatné patro. Tak jste hodná. Děkuji. Já jsem si předpokládal, že pan primátor sedí na nejvyšším místě a ono to není. Ono je to opatroníš. Dobrý den. Dobrý den. Tak, hurá, našli jsme to, teď už se tady, tak je to opatroniš, takže můžeme zabrat tady, že je to kancelář pana primátora, Žbánka. Takže paní sekretářka, asi nebudeme natáčet, jenom zvukově. Dobrý den, mohu vstoupit? Já jenom paní Daubnerová, vedoucí oddělení správních činností, řekla, že pokud si podat stížnost na úřední osobu nebo na nějaké oddělení, takže to můžu podat na tomto magistrátu a v kterékoliv dveřích. A proto jsem využil té možnosti, protože pan primátor se mnou nechce hovořit. Já jsem upsal žádost o tu schůzku a bylo mě řečeno, že jedině písemná komunikace. Tak teďka mám záminku s ním hovořit, že bych u něho sepsal tu stížnost na pracovníky a na oddělení tohoto magistrátu. Takže se ptám, jestli jsou ve správných dveřích. Pracovníky, já si jenom paní Daumilová řekla, v kterýkoliv dveřích. Takže já jdu do kterých dveří a mě vyhovovaly tady ty nejvyšší. Pan primátor tady není stejný. Není. A bude tady dneska? Dnes už ne. To je škoda. Takže... Právě, že teďka jsou asi všichni na obědě, takže když tak po té 13. hodině u pana tajemníka. Takže od 12. do 13. tady je... Je to o patro výš. Já to jdu zkusit třeba pan tajemník, že po obědě třeba... Tak jo, tak jste hodná, děkuji, naschledanou. Takže tady, ne, paní poradila, že tady tyhle ty záležitosti personální má... tajemník úřadu. Takže teď znovu opatrovíš. Zavřeme. Jo, tady můžeme projít. Tady to jde. Takže naše snaha tady je vlastně na tomto úřadě je si vysvětlit ten zákonný nebo nezákonný postup. A jak vidíte třeba konkrétně paní Daubnerová, která má právní vzdělání a je judr, tak nemá chuť vlastně zabřednout do právní, jako by řekl, diskuze, zda to jejich oddělení v podstatě postupovalo správně hned na počátku vlastně řízení, to znamená, kdy ten přestupek byl vlastně oznamován policií České republiky. Protože my zatím jako ze zákonu, který jsme nastudovali, tak jsme zjistili, že policie České republiky v době
nouzového stavu nemá pravomoc prostě ani dozorovou, ani kontrolní nad krizovými opatřeními. Ano, protože ty krizová opatření neprošly legislativním procesem. A protože nepři... Nejsou ani kontrolní orgán podle krizového zákona a nejsou ani orgánem krizového řízení. A to všechno tady máme nachystané jako důkazy. Tak vlastně oni dostali rozkaz z ústředního krizového štábu, ano. A oni jenom plní rozkazy. Jo? Je to nejenom policie, ale vlastně oni se nezamýšlí, oni s vámi o tom nebo oni to nebudou prokazovat. Oni to mají posvěceno, oni jim to takhle nastavili a víc je nezajímá. Takže tady asi se bude muset dovést k nějaké konfrontaci k těm přestupkovým, třeba někdo z toho ústředního krizového štábu. Ale my jsme tady nebo chtěli tady právě nikdo, tu konfrontaci. No, že z toho, co jsme byli, já nevím, že hasiči, magistrát, když jsme ještě byli na hygieně, tak oni prostě, ta zodpovědnost nějakých těch orgánů toho krizového řízení na těch nižších stupních, tam prostě oni není. Tam je prostě, to vydávala vláda. Takhle to dostali a takhle to provádí. A to je prostě zákon. Takže to byly vlastně plní, oni se stali jenom těmi, co plní ty rozkazy, aniž by... Oni se stali dráby, ne, oni jsou dráby. Ze spodu by, já toto nemůžu podepsat, protože to je protizákonné, toto nejde takhle. Ne, oni dostali rozkaz a takhle ho splnili. Ano. A pokud si občané stěžují, tak prostě běžte si za vládou. Takže my máme přeskočit všechny tady ty stupně, nic tomu neříkat a prostě... Tak jak oni plní rozkazy, tak my je máme prostě poslouchat. No, ale tam je pořád ten základní předpoklad, že občané, oni si myslí, že občané nevědí, že občan může být omezen pouze zákonem. Pouze zákonem. A jestliže ty nařízení nemají formu zákona, protože neprošly legislativním procesem, proto ten zákonodáce, který vytvořil ten zákon 240, řekl, seš povinen, ale zároveň nejseš povinen. Ano, je tam ta pojistka toho občana, aby se nemusel zdlouhavě nějakým, protože tam nikde není napsáno, že musí někde k soudu, že musí něco někde prokazovat. On pouze uvede a někdo se tou věcnou námitkou musí zabývat. Bohužel, do dnešního dne se nikdo tou věcnou námitkou nezabýval. Proto jsme se rozhodli, že to budeme teď řešit tímhletím způsobem, kdy budeme přímo ty úředníky konfrontovat vlastně s tím, co tvrdí, protože pokud jsme na toto nedostali v žádném řízení, ani u soudy se nám samozřejmě vyhýbají, my jsme zatím ještě neměli žádný soud, co se týká covidového opatření, protože vždy, když byl zahájen, tak jakmile jsem se tam objevil, že bych zastupoval tu dotyčnou osobu, tak to bylo vždy ukončeno, že nesmím zastupovat. To znamená, já už mám doživotní zákaz kohokoliv zastupovat, což je prý ústavní. To znamená, vy se ničeho nedopouštíte, ni žádného protiprávního jednání a jste ten největší zločinec, kdy i po 20 letech vrah má prostě prominut vraždu. Ano, když to já, nebo kdokoliv vlastně z občanů, kdo jednou zastupuje, tak už má doživotní zákaz kohokoliv zastupovat a nemusel vůbec nic spáchat. Ano, takže takhle si vykládají ti úředníci ty zákony. Tak asi chápejte, že úplně to jejich myšlení nebude správný a může být pootočeno v neprospěch té demokracie. To znamená, že je odstraňován demokratický základ. A demokratický základ znamená dodržování zákonu. Ano? A pokud jsem paní Daubnerovou nařkl, že páchá trestný čin až genocidy, tak já si za tím stojím. Ale slyšeli jste, že paní Daubnerová ne, nechce... Zatím ty důkazy nasvědčují tomuto. Oni nepředložili jediný důkaz, nebo policie to nevyšetřuje, žádný důkaz doproti se nepředložil, takže tady... Když já mám to podezření, že páchá. Já jsem jí chtěl předložit ty důkazy veřejně. Proč to nechce slyšet? A zároveň by tě zajímaly ty důkazy doproti. Tak. Aby se to vyvrátilo a mohli jsme být všichni tak, přesně tak. Že to všechno se dělo pro ochranu
já nevím, zdraví. Vždyť to je přece ve prospěch nás. A pokud nám tady říkají, že zákon krizový neřeší, krizový zákon neřeší nějaké přestupky a proto oni si to dají podle přestupkového, není to spíš tím, že na zvládání epidemie už jsme zákon měli a že nouzový stav vůbec tak, jak byl vyhlášený a na co byl vyhlášený, že to vlastně tak nemělo vůbec být? Ano, že naopak, že to je protiústavně? A argument, že soudy v době, kdy už máme právo na odpor, protože jak už to prokázal, tak vlastně všechno selhalo, tak v době, v takové době, nebo v takovém stavu asi těžko bude některý z těch úřadů ten, který by se postavil za, ty, za tu ústavu nebo za to protiprávní jednání. Ale dobře, ale od čeho máme ty úřady a úředníky? Já přece mám právo jít za tím úředníkem a říct, podívejte se, já si myslím, že vy postupujete v rozporu s tím zákonem, protože věcno... A oni by to měli jednoznačně vyvrátit. Ano. Nějakými argumenty. A ne jenom větou, já si to nemyslím. Všechno to prošlo je... už nějakým legislativním, ne legislativním, nějakým odvolacím řízením, krajský úřad, soudy a tak dále. Prosím vás, a měli vůbec právo soudy, krizová opatření soudit? Myslíte, že ano? Prostě my jsme tady nastaveni tak, že cokoliv je nařízeno zhora, je zákonné. A co když je to právě naopak? Že to, co je nařízeno zhora, může docházet právě k rozvracení právního toho státu, základu právního státu. Co když je to tak? Ano? A všechny ty argumenty, které my tady máme, tak tomu nasvědčují, ale my je nemůžeme nikde uplatnit. A pokud jsme je uplatnili písemně, třeba v rámci odvolacího řízení, tak se nikdo těma věcnýma otázkama, které jsme tam nastolili, to znamená věcnýma paragrafama, nikdo nezabýval. Ani soudy, protože ty ještě neproběhly, ani jeden. A co se týká přestupkových a odvolacích, ti to spláchli vždycky, že já teďka přesně nevím, že dle jejich názoru nebo... To nemá, co bychom museli říct opravdu. Konkrétní věc. No nic, takže my teď jdem za panem tajemníkem, protože jsme byli za panem Žbánkem, za primátorem, že můžeme podat na tomto magistrátu ve kterékoliv dveří stížnost na nevhodné jednání a nesprávný úřední postup úředníků na přestupkovém udělení v kterýkoliv dveřích tohoto magistrátu, tak u primátora nám to nevyšlo a paní nám sekretářka poradila, že máme teda to zkusit u tajemníka, že ten má na starosti personální záležitosti. Tak to jdem zkusit u pana tajemníka. Aby nespadla. A jo, takhle jo, dobrý. Bohužel ticho, asi to znamená asi čas oběda. Takže my teďka to vysílání přerušíme a opět se vám přihlásíme po přestávce, to znamená po 13. hodině, až se úřední osoby vrátí z oběda. Tímto zatím mějte se hezky a zkuste si to třeba i teď zpětně přehrát, jakým způsobem se paní Daubnerová prostě chovala k tomu, že jsme přišli věcně argumentovat, proč jejich oddělení postupovalo v rozporu se zákonem a že jejich rozhodnutí tím pádem zakládají na nicotnosti, nejenom na nicotnosti, ale může tam být i ten zlý úmysl. Ano? Ale uvidíme. Teď, co pana tajemníka, co chceme udělat, tak je právě tu sepsat jednoduchou stížnost na základě, prosím vás, zatím asi pravděpodobně jednoho jednoduchého argumentu, který si každý bude moci jako vlastně nastudovat a uvidíme, jakým způsobem se tady ta úřední mašinérie s touto námitkou nějak vypořádá, aby to bylo v přímém přenosu. Takže zatím naschledanou po 13. hodině.